Počúvate Synergeticum, svet, kde 1 plus 1 sú 3. Hľadáme, čo nás spája. Od mikrofónu vás vítá Tibi Moravčík. Máme 17. januára 2023, pár minút po 18. hodine. A tému dnešnej relácie je gnostická vízia sveta a jeho objavu. A hosťom je náš pravidelný hosť, pán Jan Kozák. Dobrý deň, pane Kozáku. Dobrý večer, Tiborem. Dobrý večer. A myslím, že väčšine poslucháčov pána Kozáka predstavovať nemusím, ale pre tých, ktorí ho nepoznajú, tak pán Kozák je archivář, historik, filozof, odborník na vedskú, gnostickú filozofiu, kultúru. Myslím, že by som mal povedať aj na buddhistickú a pravdepodobne je aj odborníkom, neviem, či odborníkom, ale vyzná sa aj v našich pôvodných slovanských v našej pôvodnej slovanskej kultúre, ktorá tiež vychádza z védskej kultúry. Takže dnešná téma je gnostická vízia sveta a jeho dejov. No a inicioval som to, túto tému, alebo pýtal som sa pána Kozáka, že čo si myslí o tom, ako nahliadajú na svet. Dneska je rozšírená filozofia o plochej zemi. Sa šíri. Mne to chvíľmi príde trošičku až náboženstvo. A prejne tá plocha zem korešponduje s vedami. Tak pán Kozák, čo si o tom myslíte? Ja som docela prekvapený, Tibore, pretože ja žiadnu šířenou masovou teorii o ploché zemi jsem nezachytil, tak nevím, odkud to pochází, jestli ty můžeš teda vzít pár spod, kde jsi to slyšel, nebo kde to šíří. No, šíří se to teraz po internete, na Facebooku a dokonca já jsem mal takého člověka, teda jsem s ním mal takovou debatu posledních pár dní, který vysloveně až násilně vnúcoval túto teóriu, že Zem není gulatá, ale je plochá a Antarktida není kontinent, jak ho vnímame, ale že je okolo celej tej ploché Zeme, kde spát. Nad nami je nejaká kopula, na ktorej je zavesené slnko, mesiac a hviezdy a nejak sa to točí nad tým povrchom Zeme. A som z toho v šoku. Ja teda neviem, ako to je. Nebol som nikdy v kozme, nevidel som to na vlastné oči. A nemôžem tvrdiť, že jedna teória je správna alebo nesprávna. Sledujem argumentáciu obi dvoch strán a jedna z tých teórií mi príde pravdepodobnejšia, ale tomu sa teraz moc ani nechcem ja to vyjadrovať. Na toto asi v blízkej budúcnosti spravím jednu celú reláciu. Takže keby nás počúval nejaký odborník na túto plochu Zem, tak nech sa mi ozve a rado privítam relácie. Môžeme si na toto... Jo, ja sa rozhodne k tomu nemôžu vyjadřovať, pretože tú teórii neznám, tak to by bolo dosť neseriózní o tom niečo povídať, ale už se samotný existence toho sveta, jak na nej koukáme, tak je jasný, že to bude nějaká blbost, protože takovýhle teorie, nevím, jestli jsem to dobře pochopil, že by měla být země jako dutá, jo, a zatočená nějak sama něco takové. Teorie je víc, jedna je, že plochá, že nakoniec je nejaký zráz, aby tá voda nevytiekla, tak je to vlastne zamrznuté po okrajoch, že Antarktida je vlastne po okolí. No a ja som vám poslal video,
na údajne odborníka na vedskú kultúru, ktorý toto práve tvrdil, že aj podľa ved je tá zemne plocha. Pamätáte si ten Jaroslav Judas? Jo, tak ja som Jardu Judase poznal, je to hodnej klub, ale myslím, že tady tohle tomu vítává, že to byl nějaký nesmysl pověrčivý. To v podstatě není jako téma toho dnešního povídání, že tady se jedná o trošku jiný než astronomicko-astrologický záhady a záležitosti, tak jestli můžu teda povídat, tak bych začal. Takže vo vedách sa nepíše nič také, že tá zem by bola plochá, lebo on tvrdil, že sa to píše vyslovene vo vedách, že tá zem je plochá a že to To neviem, kde to se bral, jako já akorát vím, že tady to má na svědomí nepochybně jako Krešna hnutí, protože tam odtáče do pramení, teda to Jardovo nějaký povědomí a vzdělání a jak známo, tak tam to je taková lidová varianta hinduismu, která je poměrně hodně pověrčivá a interpretuje věci laickým způsobem, kde se potom se mluví o tom nějakých planetách, skončí naše duše po smrti a tak dále, tak do toho bych se radši vůbec nepouštěl, to nemá cenu s tím spověrečností diskutovat, jo, takže to můžeme tu otázku dát stranou. A já bych teda spíš přistoupil k tomu dnešnímu tématu, který je důležitý a který je vzdělávací, a to je gnostický pohled na svět a jeho děje. No, tak řekl jsem na přednáškách a je to také popisováno v mých knihách Biblioteka Gnostika. Ten, kdo si ještě nekoupil žádnou knížku z mý edice, tak nech to napraví, protože tam se právě zaovírám těma nejdůležitějšíma fenoménama naší historie a dokazuju tam několika za sebou jdoucích dokumentech, že všechno je jinak, že postava Ježíše Krista je vymyšlená postava židovských autorů a z toho už samo o sobě vyplývá, že jsme na šikmý ploše ve volném pádu, protože tato víra v existenci židovského spasitele a víra ve spásnost židovského národa a židovský svatý knihy prostoupila a ovládla celou západní polokouli, a protože zkrátka to nasměrování a pohled na svět je mimo tradici naší, mimo vědecký světonázor, tak to postupně vede k volnému pádu člověka dolů a tím pádem k nastolení takových mediálních a intelektuálních poměrů, že člověk neví, jestli se má smát nebo brečet, takže zkrátka především celá ta naše tradice duchovní nás, Indoevropanů, tak byla teď téměř 2000 let hanobená, pomlouvaná, zesměšňovaná,
A hlavně se proti ní na všech frontách bojuje, bojovalo a bude bojovat do té doby, než tato síla zuzivý nenávisti a vzteklosti a žárlivosti, která pramení právě z komunismu a konkrétně v našem případě z židovství, tak pokud to nebude poražena, tak se ta situace naprosto nemůže nějak změnit. Jo? Takže to, co já dělám, když propaguju gnozy, když vydávám knížky s gnostickými texty, tak se snažím navázat na tu takzvaně pohanskou tradici našich dávných předků a poopravovat tak právě současný světonázor a současné smýšlení názorem, o kterém si myslím, že je zdravější, že je bohatší, že je právě spásný a že je především hlavně v souladu s tím, co si můžeme najít v těch historických dokumentech, ať už antické gnoze, která dala vzniknout židokřesťanství, a nebo v svatých knihách starých národů, jednak Peršanů v Avestě, jednak ve Védě a v následné potom řadě všech forem duchovnosti, které na tom území Indie můžeme potom registrovat, takové buddhismus a tak dále. Ano? Dobre. Pane Kozáku, chcel by som sa opýtať, my sme mali jednu reláciu Simonovi Mágovi. Nemohlo to byť tak, že v tej dobe naozaj existoval vedomý človek, ktorý šíril svetlo poznania, zanechal veľkú stopu historickú, a ten človek sa nevolal menom Ježiš Kristus, ale volal sa Simon Mág a toto meno mu bolo zmenené a bol z neho spravený Žid a bola z neho spravená vlastne tá postava, ktorú poznáme z Biblie. Že či to nemohla byť v podstate, že predobrazom toho biblického Ježiša Krista, či nemohol byť skutočne nejaký živý vedomý človek. Ano, tak samozřejmě ty větší, kteří sledují naše relace a kteří sledují moje přednášky, tak já jsem nechtěl zabíhat tak do tohohle toho jako detailu, protože se dneska chci držet seznamováním s tím gnostickým světonázorem. Podle mě být jenom takový jako úvod k tomu, ale když už teda se tady takhle ptáš, tak já dokazuju v těch předložených a vydaných dokumentech právě tenhle ten fakt, že prokazatelným zakladatelem gnoze, to znamená duchovního hnutí, které celé pramení z Védy a z těch východních duchovních nauk, tak byl Simon Mák a dokazuju to hlavně v té knižce Hippolytus vymítání všeho pesístva, takže pro překvapené katolíky nebo lidi, kteří o tom nic nevědí, tak jim doporučuju tuto tu knížku. Ale to není jenom ta knížka, těch důkazů je obrovské množství. Problém je tady spíš právě v tom, že ten strom tý prolhaný tradice je dneska tak obrovský mocný a rozrostlý, že to, když dneska někdo řekne nějakou pravdu, tak prostě to zanikne ve vřavě všelijakých polopravd a lží a tak dál, takže bylo by potřeba, aby tady se na to nějakým způsobem navázelo, nebo víc to zkoumalo, nebo
vedly se o tom debaty, který je zdánlivě, vypadá jako rozhovory nějakých staromilců nebo archivářů nebo lidí, kteří se chtějí šťourat ve 2000 let staré historii. Ale ve skutečnosti není nic živějšího a není nic aktuálnějšího než právě tohleto téma, protože se ukazuje, že to je prototyp, že to je metoda, jakou se ten chtonický svět, ten svět, který stívá právě hmotu a zemi a má Boha v podsvětí a odmítá, že by existovala tady nějaká jiná takzvaně duchovní síla, která je prostě mimo dosah našich smyslů a která přesto je životadárná, tak podle toho je potřeba právě vidět, že z tohohle, toho původního předsazení té smyšlené figury, to znamená vlastně z vykradení gnoze, pardon, potom, když to mělo takový fenomenální úspěch, tak vyplývá potom všechny další varianty fake news, kterým se začalo dařit. Že? Tady se nejedná o nic menšího, než že ti, kteří propagují hříšnost, to znamená to, jako Židé, tak se stvořili Boha hříšníků a podle toho Boha hříšníků oni zaměnili záměrně, že jo, za toho našeho indoevropského Boha, kterému můžeme říkat Puruša, věčný duchovní člověk, nebo jinak, třeba Brahma, že jo, a tak dále. A tímhletím způsobem vlastně se začala rozvíjet ta katastrofa, kterou dneska můžeme sledovat, že totiž právě ten Bůh hříšníků, který všechno odpouští, který naopak říká, že bez hříšnosti, bez kriminality, bez lži, podvodu, a vraždy, že prostě svět nemůže existovat. To znamená, že mluví o přirozenosti zla, to je to důležité slovo, tak čím dál tím víc ovládá svět a my se dneska na ten svět můžeme koukat a vidíme, že skutečně ti, kteří jsou nejvíc zavoláni, ti, kteří jsou nejvíc osloveni touhletou náboženskou koncepcí, tak se dostávají do čela všech politických útvarů, všelijakých hnutí a tak dále. A že ta koncepce, kterou právě bych dneska chtěl prezentovat posluchačům, tak že je hanovena, protože je takzvaně údajně dualistická, že je nedokonalá, protože odděluje ducha od hmoty a to se prostě oddělit nedá. A že je hlavně smrtonosná z pohledu teda toho chtonismu samozřejmě, protože když je tady nějaký směr, který tvrdí, že život bez kriminality je nesmysl, že to je idealismus a dokazuje to na přírodě, kde teda gepard loví antilopu a tygr tam loví taky nějaký prase a tenhle ten svět zvířat se přenese díky nevědomosti a neprobuzenosti do našeho lidského světa aplikuje se, že je to totéž, že jsme zvířata s rozumem,
jak Gnoze označuje všechny neprobuzené, no tak potom samozřejmě takováhle koncepce VSK o tom, že prostě člověk je něco jiného a člověk, že má v sobě nějakou sílu, která jde mimo tyhle ty pozemský všelijaký vektory, tak vypadá jako omezenecká nebo jako ztráta nemožná. Jo. Ale jde o to, že právě člověk není zvíře a i když má zvířecí instinkty, tak a má tělo, že, které se podobá třeba opicím, tak ve skutečnosti bez té síly lidskosti, bez té víry, ne víry, bez toho poznání, bez té gnoze toho, odkud pochází, to znamená z toho věčního duchovního člověka, tak by k existenci člověka a jeho kultury vůbec tady na planetě nedošlo. Jo? Že ten vývoj, že by prostě mohl pokračovat tím způsobem, jak to vykládají materialisti od Tyrannosaura Rexe dál k dokonalosti až prostě k člověku, tak to je už jenom z pohledu čistě světského nesmysl, protože by k tomuhle tomu vývoji, k tomuhle tomu z hlediska tělesných schopností a moci prostě nemohlo nikdy dojít. Takže zkrátka je tady ta dualita pohledu na věc a když bychom se měli bavit o tom, jakým způsobem vlastně, v jaký teďko jsme my situaci, tak to zásadní, to důležitý pro nás je pochopit a poznat ten původ té síly, které jsme dneska podrobeni, které se přizpůsobujeme, která tvoří naše dějiny, která tvoří naše životy, která nás ovládá. Takže je to síla podvodu, je to síla lži, je to síla nápodoby, která krade všechny myšlenky autentické od různých chytrých nebo probuzených lidí a všechny si strkává jako ve starožitném krámku pod svůj stan do svého domu a tvrdí o tom, že je to jeho nebo její a neustále si sobecky přivlastňuje všechno, co se děje v čase, všechno, co se děje v tom našem prostě lidském prostoru. Jo? A takovým způsobem sama sebe ta síla velebí, takovým způsobem získává nad lidmi moc a ví, jak se to dělá, to znamená, je to ten název té síly v tom prostředí životkem se nazývá pán zástupů, takže je jasné, že umí prostě pracovat s masami a také s nimi pracuje a tím způsobem ovládá mysli neprobuzených lidí a tak si udržuje moc. No, tohle je zásadně důležitá věc. No, tak a teď o co teda jde? Slovo gnosis řecké znamená slovanské znání, jo, nebo sanskrtský džňánam a je to jako pravej
kořen nebo pravý kmen nebo hlavní proud toho, čemu se indoevropské tradici říká duchovní směřování nebo duchovní škola. Tady je potřeba jasně vymezit a jaksi charakterizovat, jak se odlišuje gnoze od stvořitelského třeba monoteismu. Jo? To je zásadně důležité, protože je tady spousta lidí, kteří uctívají Boha coby stvořitele a kteří chodí do kostela, se k němu modlí a přitom nechápou souvislosti, nevědí, že se modlí a podporují někoho, koho by podporovat neměli. Stvořitelský monoteismus totiž spočívá na omylu a nepochopení Védy, která hovoří o ústřední síle o věčného duchovního člověka, která je čistě duchovní podstaty, to znamená gnostické, poznávací. Je to vědění bez stínu. Je to, také mi říkají v antické gnozi, třeba král světla, ale mně se víc líbí právě označování fenoménu jako Brahma nebo jako Purusha. A to je síla, na které, jak se píše v Bhagavad Gītě, je navěšen nebo z ní vyrůstá celý kosmos všeskohmotné. A tato síla je neviditelná, nezvážitelná, nezachytitelná našimi smysly a je zavnímatelná pouze naší inteligencí, naší probuzeností. A tato síla neustále teda vysílá paprsky světla poznání do celého kosmu a kosmos a všehmotné se rodí tím způsobem, že dojde při pohybu toho paprsku světla dojde k situaci, kdy se narazí na hranici, kdy nevědění, hloupost, debilita, kdybych to měl nějak výraz zvýraznit, aby bylo jasné, o čem se bavíme, nepochopí tu myšlenku. Ta idea, která chce proniknout do člověka, tak tam nepronikne, protože ta bytost nemá patřičné vnitřní uspořádání na to, aby tu ideu prostě přijal, aby ji takzvaně pochopil, aby, jak se taky často v textech říká, aby se najedl a napil teda toho nektaru božského, té slomy védské a takovým způsobem dochází k zajímavému jevu, který můžeme nazvat jako hmotné stvoření světa. To znamená, to světlo se zahustí temnotou, která je přítomná za tou hranicí, kde prostě končí moc a síla toho světla. A takovým způsobem Gnoze vykládá, že dochází ke vzniku světa. Jo? Ke vzniku hmotného světa, viditelného světa, měřitelného světa. To znamená materialistického světa. Čili ten věčný duchovní člověk není stvořitel pravým slova smyslu, tak jak si to lidi vykládají. Není tvůrce nebo tesař, no, což je mimochodem velmi významné z toho důvodu, že právě ten chtonický svět, který uctívá tesaře, demiurga,
výrobce, tak právě ten má tohletoho výrobce za Boha a proto taky biblický Ježíš Kristus je syn tesařův, to je syn tohletoho demiurga. No, to není náhoda, že někteří lidé to chápou jako pohádku celou Biblii a nepřemýšlejí příliš o souvislostech, ale to je chyba, protože v Biblii není naprosto nic náhodou. Celá Biblia je koncipovaná právě proto, aby ten tonický bůh, ten demiurgos, nahradil a zastoupil svým výkonem, zastoupil zkrátka toho kudušu našeho, toho věčně duchovního člověka. No? Takže stvoření je toto. Stvoření se podobá, kdyby jsme to měli přirovnat, že? A ono to přirovnat 2007 způsobem, ale pořád to není ono, jako něčemu, co prostě ze zhora spadne do nějaké studené tekutiny, do studeného prostředí a tam začne tuhnout a stuhne. Takže všecko hmotné je teda tato stuhlost a tady je potřeba říct důležitou věc, že nevědění, temnota, která není schopná přijmout světlo, gravitace, síla přitažlivosti hmoty a egoismus, přirozená neprobuzená hloupost, která je posedlá jástvím a sebou samým. Jedna síla jest podle, když si někdo uvědomí, když o tom bude přemýšlet, tak se dostane právě do samé podstaty světa a začne se dívat na svět právě tím ktonickým, tím gnostickým způsobem. Takže ten Puruša, ten věčný duchovní člověk, věčně je, proniká celým kosmem, protože svět z něj vyráží nebo vypadává. Ostatně to je i důvod, proč právě Indové v tom svém písmu Devanagari zavěšují písmenka na horní břevno, jak už jsem vykládal určitě tady pro ty Boravdáky přednášce, protože tak symbolizují, charakterizují povahu světa. Kdežto my, protinožci, nebo vlastně geocentristi, materialisti, tak my, nám svět pouze vyrůstá ze spoda nahoru a takže vidíte, že to je prostě přímo opačná teorie. Takže ti všichni, kteří nemají přístup do purušovského světa, nemají přístup k kontaktu se světlem poznání, tak ti všichni prostě pověrečně věří, že je tady nějaká síla, která podobně jako sochař nebo nějaký jiný řemeslník, truhlář, prostě jednoduše si usmyslí, že vyrobí nějaký předmět nebo vyrobí člověka nebo vyrobí zvířata a takovým způsobem, že teda musíme být tomu demiurgovi, tomu výrobci vděční, že nás vyrobil a že teda takhle funguje svět. Takže to dělá obrovské problémy právě proto, že je úplně zlikvidovaná ten pohled nahoru, ten pohled do té duchovní říše a nemá žádnou váhu, nemá žádnou autoritu. Veškerá autorita se v tom našem světě přenesla na toho demiurga, teda na toho pána času a smrti a těla. Jo? A k
který sám podle mě podvádí, že jo, oni gnostici o něm mluví, o tom Jahvem, jako o hlupáčkovi, který se omylem domnívá, že sám stváří, vyrábí ten svět. Ono, tady je potřeba se na to podívat gnostickým pohledem, ne jako nějakou pohádku nebo mýtus, samozřejmě, že se nejedná o žádnou postavu, jedná se o sílu a to sílu nevědomosti, kterou právě teď popisuju. Proč je to síla nevědomosti? Protože ona nemá inteligenci, takže se řídí jenom tím, co vidí a slyší a považuje zkrátka stvoření za něco zázračného, za něco božského a všechny ty výrobky, to znamená náš materiální svět, považuje za božského původu. A tady už vidíte ten zásadní rozdíl a hodné usívání. A z toho důvodu potom je v zajetí tohoto svého omylu a nemá teda žádnou vazbu na ten horní svět. No. Z tohohle pochopitelně pak vyplývá právě dneska velmi rozšířený kult hmoty, kult země, který zdánlivě vypadá jako nějaká spása, zdánlivě vypadá, že všichni ti, kteří milují zemi, kteří se o ní chtějí starat, aby byla zahrádkou s kanadským trávníkem, aby nikde nebyly žádné odpadky, aby přestalo oteplování atmosféry, aby se nepouštělo do vzduchu spousta všelijakých svinstev a tak dále, tak zdánlivě to vypadá jako, že to je spásný proud myšlení, který by, kdyby jsme ho podporovali, tak že by prostě vyčistil celou naši planetu a uvedl by lidstvo do jako probuzenosti a do starání se zkrátka o naší zemi. Jako gnostik, který dobře zná džňánu a který ji už přes 30 let studuje, tak chci upozornit všechny, zvláště ženy poslouchající, že je to neomyl, ale že to je nedostatečnost, že to je nevědění, který způsobuje to, že považujeme ten cíl za tímto způsobem dosažitelný. Ve skutečnosti je to tak, jak ostatně už mnohokrát se vyslovoval Buddha, že pouhou láskou k zemi, láskou k předmětu, předmětnosti, zemi nezachráníme. Že zemi je možný zachránit pouze právě láskou k věčnému duchovnímu člověku, to znamená tomu duchovnímu principu, ze kterého vlastně celý život vyrůstá, protože on je podněcovatel, on je takový krk nebo kamna života nebo zdroj podoben pramenů, který tryská z hory, těch obrazů tady je spousta. A pokud ten není uctíván, pokud jsou lidi zaměřeni láskou na tu předmětnost, láskou ke všem formám fyzickým, ke všem krásám, skál a hor a řek a tělesnosti a antilop a já nevím co všechno, tak právě tato láska způsobuje všechno zlo světa a vede k obrovskému nárůstu, raketovému nárůstu ziskuchtivosti, žádostivosti, který naopak vede ke všem válkám a k totálnímu ničení
a vede právě i k tomu bezmeznímu rozvoji a průmyslové činnosti, ale už jenom ta myšlenka právě, že jsme tady, aby jsme si užívali zisku, což je zásadní myšlenka celé Atlantidy, celého západního světa, tak je v podstatě démonská nebo hloupoučká. A právě na to poukazuje Gnoze, že to je hloupost, že to je nedostatečnost, protože právě tou láskou k zemi, láskou k předmětnosti, se jenom rozvíjí ta síla žádostivosti, ta síla ziskutivosti, která potom způsobuje to, že ta zemi je ničená. Jo, čili já jako nemám nic proti tomu, že jsou tady lidi, kteří chtějí chránit naše lesy a kteří chtějí chránit naši vodu a kteří se třeba starají o to, aby byly všude čističky, aby v řekách plavaly ryby a aby z moře zmizely ty obrovské ostrovy plastů a tak dále, ale jak už jsem určitě někde říkal na přednášce, nevím, jestli tady pro vás nebo pro někoho jiného, je to nesplnitelný úkol. To jsou všechno marginálie, to jsou všechno jenom pokusy, který ten hlad, ta žádost, která naprosto ovládá díky špatnému zacílení, díky uctívání omylné síly, omylného Boha, tak povede dál ke zvětšování všeho svinstva, ke zvětšování nečistoty. V moři budou plavat ostrovy obrovské jako Grónsko, které budou plné plastů, všechny velryby a zvířata budou plný drobku z plastů. My se budeme brodit ve svinském lese, který bude chcípat. Prostě to je naprosto nevyhnutelné. A teď je otázka, co s tím. Jo? A na to bych si dovolil teda teďko si udělat pauzičku. Jo? Tibore, můžem? Samozrejme, poprosím režiu nejakú peknú pesničku.
Štúdio Bystrica. Počujeme sa. Takže, ak sa páči, pán Kozák. Tak navazujú na to, co chcete krátku pauzičku naplnenou teda pěkně Tibore, teda větrnou hudbou. Nevím, kde se to sebrá, ale to je opravdu už jako dost vhodný k tomu, co teda dneska povídám o tom chtonismu, takže se to docela hodí. Takže co s tím? Co s tím? Gnoze dneska má, já věřím na to, že je to spása lidstva, že to je něco, čemu se musíme jako ke svým kořenům vrátit a přestat s pověrečností a uvědomit si, že člověk není žádný Pinokio, dřevěný panáček, vyrobený demiurgem, stvořitelem, že není ani žádný otesánek. O tom jsem tady pro Tibora, myslím, mluvil o otesánkovi, což je podle mě úplně geniální mýtus, protože tam se právě ukazuje to, že pokud budeme napodobovat tu purušovskou sílu a budeme věřit na to, že jsme vyrobení a budeme teda uvězněni v tom materialistickém světonázoru, tak že to je právě síla všežravosti, síla, která zničí život na téhle planetě a že právě tady je to rozhodující místo, ke kterému by se lidi měli vzhledem k neštěstí, který nás teďko čeká, obracet. A tady slouží ta gnostická nauka, která vychází z Védy a vychází ze starého brahmanismu a buddhismu, tak tady mluví jasně o tom, že v nás existuje právě to semínko purušovství, že ten puruša je přítomen všude v kosmu, dokonce ten gnostik, který je autorem mezi těmi sebranými gnostickými výroky, které se označují jako výroky Ježíše Krista v tom bezvaném slavném Tomášově evangeliu, tak tam je právě verš, že jako vy zvedněte kámen, tak tam se nalézám a podobně, tak no, prostě tohleto semínko purušovství, semínko života je v nás a my si to musíme uvědomit. No a ten spodní svět, té neustálé změny, ten svět potopy, ten svět vod, ze kterého se lidstvo musí zachránit, tak ten se stále mění, ten se kroutí jako had, ten, tam ty jednotlivé síly, které se nazývají v duchovní škole guny, v indické nauce, tak tam zkrátka se permanentně proplétají, jedna chce vítězit nad druhou a to by byla jako samostatná přednáška, zajímavá o tom, jak právě ty guny Tamas, Rajas a Sattva, jakým způsobem vlastně spolupracují nebo se nenávidí a co, jaké z toho je řešení, to gnostické řešení, že jo, je tady právě v tom, že ten člověk musí hledat ten prostor mezi těmi gunami Tamas, Rajas, mezi nebem a zemí a proto teda ten prostor je zajímavým způsobem oslavován v gnozi a ve džňáně. Proto tady existuje i ten symbol toho orla vznášejícího se s rozpjatými křídly, který je symbolem ducha už od pravěku, protože tam ty dvě křídla, vlastně ty pakša, jak se řekne sanskritem, tak ty vlastně jsou těmi dvěma
křesacími kameny, kterými dochází k probuzení, kterými dochází k té, jak antičtí gnostici říkali, k metanoje, to znamená k proměně mysli, která konečně se odpoutává od materialismu a začíná právě stoupat vzhůru a využívá vlastně tu dualitu, využívá tu animozitu, tu nepřátelskost těch dvou sil, těch dvou činelů a to jí právě tlačí vzhůru. Jak stará je tato nauka, nám krásně dokumentuje ten obětní nebo oltář Šata Huik, který najdou posluchači v té mé knížce Kořeny indoevropské duchovní tradice, a nebo cestovatelé a turisti ho najdou v muzeu člověka v Ankaře, kde tam byl přenesený z toho nejstaršího města světa Šata Huik. A tam právě spatří člověka v rozporu, v komíně, kterým se prostě může stoupat z hůru. A to je ta základní životadárná síla, kterou člověk, který má zájem o to, co to je smysl života, a co to je život, tak tam se může najít, tam může tyhle ty věci pochopit. Je to vlastně totéž jako naše dávná indoevropská tradice uctívání ohně, co by něčeho svatého, což je potřeba duchovně pochopit. Nejedná se o uctívání fyzického ohně, ale jedná se právě o tu sílu rozkřesání světla poznání, která toho člověka oživí, která ho táhne z hůru tak, aby právě překonal ty všechny vektory a tendence, který toho člověka naopak stavují dolů, snaží se ho utopit jako podníci své oběti. No, takže tohle je zásadně důležitá věc. Bez té metanoje k žádné změně rozhodně nedojde. A to, jakým způsobem vlastně ten svět funguje, tak vysvětluje cyklický pohled na čas, kterou má Gnoze, na Džňána. Čas není lineární hodnota, ale je to kolo a v rámci toho kola můžeme dokonce hezky i to přirovnat, jak se všechno krásně zrcadlí a zobrazuje v tom hmotném světě mlýnskému kolu. To mlýnské kolo, že jo, a ten mlýn, to vlastně je liturgické nářadí, které nám krásně ukazuje, jak to ta džňána myslí, ta gnoze, jak to myslí prostě s pohledem na svět, kdy prostě se všechny potenciality, tak jako ručička na radaru, musí dočasně oživovat a kdy je tou spodní vodou, to znamená to nějakým tím potokem, tím náhonem, to kolo života roztočené, ale ono se neroztáčí právě jenom ze spoda, ale ono se roztáčí taky ze zhora, kde jsou podobné proudy, které nejsou vidět, které jsou duchovního nebo světelné podstaty. A tak se točí to kolo světa a je teda nezbytně nutné, aby v jistém stádiu se ten svět potopil do těch spodních vod, proto aby spousta lidem došlo, že ten jejich materialistický pohled na svět, že je špatně, že to je omyl. Jo? Tak proto se nám tady
točí to kolo a nebudu vykládat to dál, možná, že jsem o tom už i tady mluvil, nebo na přednáškách o tom často mluvím, tam si můžete na YouTube najít spoustu mých přednášek, že právě to je ten důvod, kde vysvětluju, proč je chléb posvátný, no, proč je tady zvlášť u Slovanů, ale i všeobecně směrem na východ, proč tady vznikl ten kult toho svatého chleba, protože je to vlastně produkt, který napodobuje vznik právě vznik poznání, kdy prostě se pomocí těch božích mlýnů tady rozemele zrno na prášek a potom s vodou se spojí do těsta, to těsto se potom nechá naklasit a vypeče se v peci a právě to pečení, to je ten proces nezbytný k tomu, aby došlo ke změně té metanoje. Bez toho pečení, kterému říká indická tradice krásně tapas, a my tomu velmi dobře rozumíme, protože my máme sloveso popit v kamnech, tak rozumíme tomu, že se jedná o prostě proces broucnosti, proces vnitřní rozhavenosti, která teprve dokáže pomocí té síly ohně, tepla, přetavit to lidské myšlení a nasměrovat ho někam jinam. Čili ten spodní svět, který se nazývá v sanskritu bhava, to je ten svět nestálosti, ten svět, na který věří všichni materialisté a vytváří si pohádky o Petrovi, co by skále, na které je vystavěna jako duchovní tradice lidstva, což je hluboký omyl, tak tenhle ten svět zkrátka časem vždycky přijde do toho stádia, kdy opravdu zavalí lidský svět potopa, což znamená víra v to, že my musíme být, že my musíme, že jsme námořníci, kteří se plavějí na těch vlnách a jestli se chceme zachránit, tak musíme správně nasměrovat plachty a správně točit kormidlo a že nic jiného nám nezbývá. Kdežto ten obrázek spásy, který je parafrázován v řadě mýtů světových o korábu jistého člověka jménem Noé, že dorazí nakonec ke spásné hoře a na té hoře právě se zachrání. Tak to je jenom čistě takový pohádkový, lidový příběh, který ovšem manifestuje, symbolizuje tu pravou gnostickou cestu a to je, že ta pevnost pod nohama, tak to se dostavuje jedině právě v kontaktu s výšinou. Proto je tady ta hora spásná, jo, která zrcadlí nádherně i tu situaci při jakékoliv potopě, že lidé z nížin utečou někam do vyšších poloh, aby se neutopili. Tak úplně stejně je to právě i v té duchovní oblasti, že jestli člověk se chce zachránit, tak se musí začít poohlížet trošku nahoru a musí pochopit, že ten věštější duchovní člověk, ten Puruša, který je vlastně naším pravým otcem, který je právě zdrojem všeho živého, organického, tak že ten je tou pevnou, tou pevninou, o kterou se můžeme opřít a
jedině taková společnost, taková civilizace, která tohleto zavede jako svůj dharmu, jako svůj řád, tak může přetrvat a může se zdárně rozvíjet. No, to je důležitá věc. No a teď je tady ten důležitý úkol, jak teda poznat toho věčného duchovního člověka. Protože všichni materialisté, kteří třeba mě teď poslouchají, nebo kteří si přečtou nějaké mé knížky, tak můžou říkat, že blábolím idealistické nesmysly, žádný věčný duchovní člověk není. Jsou tady planety a hvězdy a země a měsíc a tak dále, a to je potřeba pořád zkoumat a pochopit. A čím víc budeme o tom, o té hmotě vědět, tak tím víc můžeme posloužit, a když budeme rozvíjet techniku a podobně, tak se všichni odstěhujeme na Mars a tam založíme další zemi, až tuhle tu naši zničíme, že jo? Což už je jasné, že teda se ta planeta pod vlivem tektonismu zničí. Tak jak toho půjdu poznat? No, jednoduchým způsobem, akorát mít svědomí a být čistý a zodpovědný a nebýt permanentně opilý nebo spící a vnímat to, co se děje kolem nás. A tam každý člověk narazí na hranici nebo na chvíli, která se mu začne násobit a kterou začne registrovat. A tak objeví, že bych to měl říct básnicky, objeví tam tělo toho věčného duchovního člověka, jo? Objeví jeho tvář, jo? Ten věčný duchovní člověk se skládá právě pouze a jenom ze světla poznání, a když člověk žije v tom našem světě, tak by měl registrovat opravdu vážně se svědomí, co se kolem něj děje, a když to zjistí, když vidí, jakým způsobem svět pracuje a jak pracují ty síly, které chtějí člověka připoutat v té hmotnosti a interpretovat ho jako Pinokia nebo jako Otesánka, tak najednou ty síly spatří a najednou vidí, že on ví víc. On najednou vidí, že ty světské síly jsou vlastně hloupí, jsou nevědoucí, a on, že je vědoucnější. A to je ta chvíle metanoje, to je ta chvíle, kdy člověk neuvěří pověrečně, ale pozná, že tady ta síla, ta bytostná síla toho věčního duchovního člověka existuje a tím vlastně je zachráněný. A když takových lidí bude víc, tak dokážou, že se to kolo světa, to kolo života začne zase zvedat z těch spodních vod vzhůru, a že prostě to, co nás ve skutečnosti oživuje, že to nejsou naše smyslové zážitky, že jsme bungee jumping skočili někde z mostu, nebo že jsme zbavili hezkou holku, nebo že jsme si dali 15 pip, nebo že jsme prostě přečili nějaký dobrodružní hory. To všechno jsou smyslové zážitky, které tělo potřebuje, které dělají člověka pevnějším, ocelovějším, ale to, co člověka dělá skutečně pevným, je džňána. To je teda heslo, které je třeba asi zapamatovat. No a doufám, že už mám jenom 10 minut, takže bych to povídání uzavřel tím optimismem, že i když se to nezdá, tak že ta doba pro gnostický procitnutí, protože by
že by se mohlo stát, že gnoze bude čím dál tím víc uctívaná, že bude sledovaná, že se stane spásnou školou člověka, tak ona je příznivá dneska ta doba tomu gnostickému prosvětnutí. Proč? Protože dřív věděli o světě jenom něco, dělám si, lidi, kteří měli trošku rozhled, a víte, že to je proces, který se rozvíjel velmi dlouho. Naše vzdělanost po té, co tady byli vybiti všichni pohanští žreci a jak říkají Slováci hezky, pohanští Slováci říkají bedomec, jo, bedomci, to se mi hrozně líbí to slovo, tak a nastala tady ta doba takový kolonizace tím západním židokřesťanstvím a ty všechny vědomosti měly jenom vyslanci téhleté síly, to znamená kněžské řády. Tady víte, že tady k tomu, aby se vzdělávali i normální lidé prostí, kteří jsou mimo církev, takže k tomu došlo teprve za Marie Terezie a že předtím se ten, kdo chtěl, tak se mohl naučit číst a psát a mohli se i psát knihy, tisknout se to začalo až v 15. století, ale zkrátka dneska je situace jiná. Dneska se může stát v Nové Kaledonii nebo na Floridě nebo v Mezilaborcích, to je úplně jedno, cokoliv, a my tu zprávu můžeme se dozvědět. My se ji dovíme hned, protože nikdy tady nebyla taková situace, že by lidé se mohli vzdělávat a mohli vědět o tom, co se děje, tak jako dneska. Tam to trvalo velmi dlouho a s tomu sebou pracující a robotní lid, tak ten prostě žil v totální nevědomosti, věřil tomu, co mu říkal kněz a tam jeho obzor končil. A neměl žádné vzdělání, to znamená, neměl žádnou pevnou jistotu, jako třeba mám dneska já, který se celoživotně vzdělává a věnuje téhleté problematice, aby jsem se dokázal té obrovské autoritě, která nám tady 1500 let vládne, vzepřít. Jo, já prostě už vím tolik o vzniku Bible, o tom, jak to souvisí s buddhismem, jak to souvisí s zaratuštinismem, co to byla antická gnoze a tak dále. Takže já zkrátka už nejsem ovladatelný z hlediska téhleté chtonické síly, ale jsou tady miliony lidí, kteří neměli to štěstí, že se mohli takhle vzdělávat a ti zkrátka pořád nevědí, jsou si nejistí v těch otázkách takzvané víry, že jo, a tím pádem nemají na to, aby mohli s pevným přesvědčením nebo s jistotou něco tvrdit. Jo, tak to je ten problém. No a dneska právě to tak není. Dneska ta síla, která nás okupuje, která nás vězní, která se pokouší z nás neustále dělat dobytek, to znamená z podinového tvora kajícího hříšníka, tak která říká, to je svoboda, ty čuňátko, ty pašíku, to je tvoje svoboda, ty můžeš cokoliv, ty se můžeš božrat, ty můžeš krás, lhát, loupit, dokáva tě nechytěj, tak nezapomeň, že se na tebe musí hledět jako na čistého. A to se dá vždycky zařídit nějak, aby si zůstal pořád čistý a tak dále. Jo? Čili ta škola k tomu, k té spodinovosti, ta síla, která mluví o tom, že ideální
svět a ideální společenské zřízení demokracie. Jo? To znamená, že věří na to, že inteligence pochází ze spoda a ne ze zhora, tak to tady pořád naprosto vládne a my budeme celý náš život až do smrti sledovat ty různé kreatury, které se pomocí lží a zaprodanosti dostávají do vedení společnosti a budou škodit a škodit a škodit. Jo? Nic jiného nás v rámci takto chápaného světa nemůže čekat. Čili ta svoboda, ta přichází jenom s pudem svobodomyslnosti, s pudem, který mají mít, teda obzvlášť muži, některé ženy ho mají taky, ale je to, řekl bych, v menšině, a která by měla vést k tomu, že ten muž se ve vězení necítí dobře, že je nešťastný, a to v něm může zbudit a vyvolat ten proces, jo, kdy vidí, že vlastně je za otroka a tak. Ano, Tibore? Pán Kozák, chcel by som len spomenúť, že to kolo, vy ste hovorili, že je, že má 8 tých nosníkov, prežilo aj v našej slovanskej kultúre v tom znaku kolovrat. Zrejme. Čo si o tom myslíte? Ve znaku čeho? Kolovratu. Kolovratu. No tak samo sebou, že všecko vyteklo z Védy, o tom já mám speciální přednášky, takže jak ty loukotě, jak ty loukotě toho kola, který se užívá na starých, nebo ještě do dneška na liturgických vozech v Kalkatě nebo v Indii, tak samozřejmě možná i takovým způsobem vzniklo to kormidlo na lodích, že jo, to taky vlastně je kolovrat. Nevím, jestli má teda 8 loukotí nebo jenom 6, to bychom si museli na to blíž podívat, ale každopádně kolovrat, ať už to chápeme jako kolovrat na právě snování vlny, že jo, nebo ať to chápeme jako kolo od vozu, tak všecko je to vlastně materializace védského verše. To znamená, že védské mantry jedou na vozech po 3-4 kolech a ty kola musí mít 8 loukotí, protože každé to kolo, ze kterých se skládá védský verš, védský hymnus, tak musí mít 8 slabik. To je základ, ale rovno. Takže koukám, že už víc asi toho dneska nestihneme. Tak bylo mi potěšením. A příště zase někdy naslyšenou. Ďakujem, pane Kozáku, za prednášku a dúfam, že sa zase o 8 týždňov ob ďalšiu reláciu počujeme. Zdravím všechny, na schvál. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.